On se tomu celou dobu hrozně bránil. Ale pak tady stenografoval celou dobu, já jsem ho viděl, jak tam píše, jak psací stroj. A myslím si, že ten závěr prostě musí udělat Tomáš Heisler. Mě přinutili. A může trošku za to Tracy, si, kdo jste tady byli na Tracy, vzpomínáte na tu její otázku? Co byste udělali, kdybyste se nebáli? Tak já jsem si tu otázku položil a odpovědí bylo, že dneska vylezu. Já byl původně v programu, pak jsme mě vyškrtli, protože vy, kdo mě znáte, víte, jak se toho bojím a jaký emocionální záhul celý ten den je, takže já už jako pletu nohama a pozoruju tady Karla, jak mu padá hlava, tak se přijde tak jako podobně trochu. A děkuji, že kde seš, Martine, že jsi nás roztancoval trošku. A v podstatě já vůbec nevím, jak to uběhlo. Já byl v takovém tom psychologové, jak tomu říkají, flow, takový to plynutí, proudění, kdy netušíte, kolik je, nemáte potřebu jíst a pít, když to jsem měl občas, chodit na záchod, neřešíte, co si u vás myslejí ostatní, já se rozplyne úplně. Tak já mám pocit, že jsem přišel v 8.11 a najednou je, kolik je, jako 17 něco. Jakože úplně je to pryč. Otázka, jak často se do tohohle stavu dostáváme. Dostáváte. Protože, a teď nevím, jestli dokážete mě zabrat to tričko, mě na to navet Karel, abyste viděli všichni, co tam máme. Vy, co jste to neviděli, je to vidět? Jo, já se nebudu hýbat, že já se tak klepu, že se hýbu. Jo, jsem. Jde to? Já si musím přečíst, co tam je. Dělejte, co milujete a naučte se milovat, co děláte. Potom ten dnešek byl o širších, v mnoha případech o hodně širokých souvislostech, ale ta podstata byla o tomhle. A já tady mám jeden citát o svých afrických přátel, já zkusím přečíst, protože ho vždycky popletu. I opice je v očích své mámy antilopou. A cituju tady svého kamaráda Papu proto, že já jsem jedním z rodičů tý dnešní opičky a pro mě to je stejně jako loni, nádherná antilopa. Já mám popsaný blok, bolí mě ruce od toho tleskání, čtyřikrát mi, já jsem muž, takže to v České republice to se neříká, ale čtyřikrát mi vystříkly slzy, jakože nevidím žádný chyby vůbec, že jako správný rodič miluju to svý dítě, tak jak bych měl, bezpodmínečně. Děkuji vám strašně moc za to. A mám tady na závěr takový jako pokus možná, nebo připomínku, o čem to bylo a co s tím. A chci požádat, abyste na to zavřeli oči a zkusili si vybavit dvě věci. V prvním případě člověka ze svého života, který miluje svoji práci, který dělá svoji práci rád, ať je to váš kolega, kamarád, servírka z restaurace, kam chodíte rádi, ať je to prodavač z obchodu, kam rádi chodíte. Možná jste to vy, možná je to někdo z literatury, z filmu, prostě přineste do hlavy pocit, který máte z člověka, který má rád svoji práci. Zkuste si uvědomit, co dělá a hlavně, jaký to je, když jste s ním. A až to budete mít, tak si zkuste vybavit, to možná pro někoho může být těžký, pro někoho zase snaží, člověka, který chodí do práce z jiných důvodů, než proto, že tam dělá něco, v čem vidí nějaký vyšší smysl, něco, co ho opravdu baví. Chodí tam proto, aby si vydělal peníze, proto, aby získal něco do životopisu, nějakou kolonku, proto, že co by řekli lidi, nebo jak tady Jaroslav Seifert měl hrozně pěkný takový ty důvody, kdo jste tady byli, vzpomínáte? Já vlastně ani nevím, já musím. A zase, ať je to, kdo je to, někoho z vašeho života, zkuste si vybavit, jaký to je být s tímhletím člověkem. A až to budete mít, tak ty dva pocity zkuste porovnat. Jaký to je, když jste s tím člověkem, který dělá, co má rád? A jaký to je, když jste člověkem, který
Pracuje, protože prostě pracuje. Od pondělí do pátku. KZP, moje oblíbený. Pro mě to je den a noc. Já mám takovou že zvláštní posedlost. Mě tyhle ty věci strašně nějak z nějakého vnitřního důvodu zajímají, takže tyhle ty lidi vyhledávám. I ty, i ty. A přijde mě to nepetičnej rozdíl. Přijde to opravdu den a noc. A přijde mi, že jednou z důležitých lidských vlastností je určitá nakažlivost, že jsme jako virus. Člověk je jako virus, mi přijde. A že jak ten člověk v tom prvním pocitu, tak ten člověk v tom druhém pocitu je prostě nakažlivý. A tak nějak se dostávám k tomu, o čem je ten dnešek a o čem je celý to naše snažení, kterýmu říkáme svoboda v práci a ať budem říkat, jak mu budem říkat, tak celý je to o tom, aby víc lidí mohlo dělat to, pro co se narodili. Aby víc lidí se dokázalo uživit, protože žijeme v systému, kde si všichni potřebujeme mít všichni nějaké hospodářství, abychom se dokázali uživit tím, pro co jsme se narodili. Jak mám oblíbenou metaforu s nožem, že jo? Proč je nůž? Aby řezal. Co je úlohou nože? Aby řezal. Co je vaší úlohou? Co je mojí úlohou? Tak když už to zjistíme, tak to pojďme dělat. Že jo? Pro Boha, proč by nůž měl ležet v příborníku? Proč by měl podkládat stůl, když má řezat? Tak doufám, že ten dnešek pomoh tyhle ty věci líp vidět. Mě teda obrovsky, tak snad vám taky. A chci požádat, aby, pokud vám to dalo aspoň trošku smysl, abyste ty věci pozorovali, protože si myslím, že to je to hlavní, co můžeme udělat. A myslím si, že když ty věci uvidíme ve skutečnějším světle, že tak nějak vevnitř se to prostě poskládá přirozenějc. A myslím si, že je přirozenější dělat, co máme rádi, než to, za co nás někdo pochválí nebo za co nám zaplatí. A včera, kdo jste byli v Hubu, nebo už jste se koukali na Fishhead, tak Phil Zimbardo říkal, že došel k závěru po těch 40 nebo 50 letech výzkumu, že lidi jsou v zásadě dobrý. Průser je v tom, že jsou pasivní. A proto vás chci požádat a vybídnout vlastně k tomu, co už tady zaznívalo. Pojďme si to nenechat pro sebe. Pojďte, když potkáte příklad člověka, který dělá rád tu svoji práci, pojďme. Dejte nám o něm vědět, řekněte mu něco, pochvalte ho, poděkujte mu, šiřte to, šiřme to, protože že zase konec Fishheadu, já ten film miluju a děkuju za něj, jak blízko jsme 5-6%. A já si myslím, že jsme zatraceně blízko, aby se to otočilo a aby to chození do práce od pondělí do pátku přestalo být normální a aby normální začalo být to, že děláme to, pro co jsme se narodili, jako ten nůž, aby jsme prostě řezali. Neleželi v příborníku a nečekali na penzi. Já to zvládnul asi. Děkuju.